Děkujeme Bohu, buďte požehnaní, bratři a sestry, nech se Bůh dotýká vašich životů, vašich srdcí. A já vám aby abyste toto období, kdy už začíná být cítit velký tlak a nervozita, myslím, že to bude horší jako při té prvej vlně, lidé e, začínají být zlí, e, nervózní, e, viacej nadávají, doufám, že vy jste do toho nepadli. Doufám, že vy tento čas využijete na to, abyste lépe hledali pána. Moje téma bude dneska právě k tomu, aby jsem vám pomohl, pozbudil, aby jsme skutečně a pravdivě robili tě věci, o kterých víme, že máme robit, aby jsme do nich vstoupili, aby toto období, kdy méně chodíme von, ale věci jsme dnu a věci jsme sami zo so sebou, aby jsme je využili na to, aby jsme vstoupili do úžasného vztahu s Bohem, posilovali naši věru a viděli potom vítězstvo. Takže, drahí bratia, co následuje Židom 13, 15 a 16? Tedy skrze něho obetujeme vždycky Bohu obeť chvály, to je z ovoce tou vyznávajících jeho jméno. A na dobročinnost a na sdělnost nezabúdajte, lebo v takých veciach má Boh zálubu. Možná ti to připomíná to, co se často čítá, že ochotného darcu miluje Boh. A tu máme zase, že v takých věcech má Boh zálubu. Minule by připojil někdo nějaký komentář, že žádný boh není, tak čo pýtám peněz, hej. <laughs> no to jasně, že za prvé, za prvé, on žádné neposlal, hej. Za druhé, za druhé, když nevěří Boha, tak samozřejmě jako myslí na sebe, myslí, myslí. Neverí tomu, že, že je dobré služit pánovi, tak dobré, tak služí sám sebe. Ale tu je napísané, že skrze něho obetujeme vždycky obeť Bohu chvály. Například to je zajímavé, že nenapísal, že nutíte, nutí mi, zpěvat a žádný Boh neje. Hej. Čiže, ak si, ak si chválit Boha a krát chválíš Boha, je to správné a keď někdo v Boha nevěří, tak samozřejmě, samozřejmě mu ani zpěvat nebude, ani chválit nebude. A ak Boha veríš, potom ver aj tomu, že Boh má zálubu v tom, keď nejsme jako neveriaci, kteří myslí iba na seba, ale že jsi zdělný a že jsi člověk, který rád robí dobré. A zdělnost samozřejmě se sa týká financí. Takže děkuji vám všetkým za vaše dary. Děkuji, že... Podporujete církev dlouhodobo a jsem, jsem úplně přesvědčený, že, že váš životní běh, váš osud, to, ako vy, vy žijete, je úplně jiné jako tých lidí, kteří Boha nemilují. Úplně jiný iný, příběh bude mít váš život nebo má váš život, úplně jiný máte pokoj. Takže pokračujme v tom, my Boha věříme, proto obetujeme Bohu obeť chvál chválu jeho menu a zároveň nezabudáme na ty praktické věci a sice na vzdělnost. Takže buď teď teda zober mobil, alebo ak sedíš u počítača, tak e, využij čísla, tu by být, čísla e, účtu, Alebo zober svoje financie a dej do obálky a když se budeme vidět, tak můžeš donést na Bože dělo. Tak to má být. Tak to má být. Haleluja. Nebeský oče, prosím, aby si požehnal každého ochotného darcu. Ďakujem za to, že jsi změnil naše srdce, aby jsme nemysleli iba na seba, ale děkujeme ti za to, že můžeme být aj s a já tě prosím, aby si požehnal, chránil financie jednoho každého brata a sestru, která podporuje Boží dělo, která má zálubu v obetě a která má zálubu v zdělnosti. Každou dušu požehnej milostí, spravedlnosti, pokém, radosti a hojným, hojným, bohatstvím všeho dobrého o tvoje tváre. V Ježíš. Amen. Amen. Děkujeme za vaše dary. Tak, Dovolte, aby som vám ponúkol akciu na tento týden. Jsou to naše top knihy. Uzdravující pokrm a od Kenneta Hegena a pomazání radný Havar Brauna. Kvalitné, skutečně hodnotné knihy. Vím, že to propagujeme už dlhšiu dobu, ale ještě zdaleka všetci to nemáte. Odporučám. Spolu za 20 euro. Toto je akcia na tento týden. Dovolte, abych se vyjadřil k jednomu světku, který teraz přichází, a to je památka z osnulých. V naší kultuře, v naší společnosti má velice významné město a lidé se ma pýtají, jaký vlastně má význam duchovní, duchovní odkaz a do jaké míry vlastně do něho mají vstupovat biblickí křesťané. Pardon. Takže trochu si to rozmeňme keďže hovoríme o společenské a kulturní záležitosti, hej, tak v tom není žádný problém. Není nic zlého, když si vzpomeneme si na našich předkou, Není nic zlého, když si vzpomeneme v nějaký konkrétní datum. A není zlého, když si na nás celá společnost. A není nic zlé na tom, aby jsme upravili hroby. Hej. To, to, prostě má svoje město, ale problém je, že, že toto není hlavní důvod tohoto sviatku. Hej. Ten hlavní důvod je duchovný. A s tímto duchovným obsahem nemůžeme na základě Biblie v žádném případě souhlasit, lebo skutečně koreňom, ale podstat, alebo podstatou tohto světku je, že dochází, anebo slubuje se pozostalým, že může dojít k nějakému kontaktu s tými, kteří zomreli a k nějaké úprave jejich večného osudu. Toto Biblia kategoricky zamětá. Uh, teraz dokonce jsem se dočítal takovou velice zvláštnou věc. Trochu rozmýšlejte, veď, veď jsme rozumní lidé, Že z důvodu korona krízy, z důvodu těch uh, omezení cestování, takže se rozšířují úplné odpustky pro duše zomrelých na celý měsíc. Počujete má dobré. A toto je podstata tohoto světku a je tam, je tam v jedné větě vyjádřeno veľa věcí, které jsou úplně proti Biblii. Za prvé, na základě, na základě Lukáše 16. kapitoly, podobenstvo, Luka, a Boháča Lazar, pravděpodobně všeci poznáte, ale našli bychom i jiné města. Za prvé je, prvá věc, kterou musíme konštatovat, je, že je úplně zakázáno, aby docházelo k nějakému kontaktu alebo vyhledávání vzťahu s lidmi, kteří zomreli. Biblia nedovoluje, aby aby jsme jich oslovovali, aby jsme s něma komunikovali, aby oni ko komunikovali s náma, aby se, dejme tomu, docházelo ke vzťahu a, a, s, s duchem toho člověka. Toto Biblia nazývá okultismus a prosad okultismus je najtěžší hřech. Je to těžší hřech jako vražda. A když si myslí, že hra, vražda je malý hřech, tak teda těžký hriech, tak okultismus je horší od tohto, protože skutečně dochází k demonizaci a velké změně těch lidí, kteří to, ktorí to robí. Můžete se tomu smět. Hej? Pravděpodobně veľa z vás neverí na duchov, alebo neverí na to, že je něco škodlivé, keď duchov vyvoláváme, ale Biblia na to má jiný názor a úplně to zakazuje. Čiže akýkoliv vzťah, alebo Lebo uh, uh, vůbec ta myšlenka, že můžeme zasáhnout do, do světa mrtvých, kteří zomreli, je nebezpečná. Hej. Za druhé, uh, prosím vás, uh, odpustky. odpustky Víte, odpustky, kvůli uh, odpustkům byla reformácia. Uh, odpustky, uh, čiže, čiže aby ži, žijící ľudia, zabezpečili odpustky anebo zmenu osudu těch, kteří zomřeli, je myšlenka, je myšlenka lživá. Je to prostě je to, je, to, je to klamstvo, lebo my s osudem těch lidí, kteří zomřeli, nevíme urobit nic. To, že se tu hrá na city, Chtěli bychom, já bych se například chtěl, aby moji předkovi, a který nepoznali pána, aby som věděl nějakou změnit osud, ale já to nevím. Víte, tu se hrá na city lidí. A či ty nechceš, aby duša mala ulevené, samozřejmě chcem, ale já s tím nevím nič robit. V, v tom podobenstve Lazar, Lazar já ho trošku, trošku priblížím, Zobrel, zomrel, boháč a zomrel chudák. Hej. Chudák šel do města, kde se těšil, Obě dva zastupili do podsvětě, e, e, tam, tam e, chudák se těšil a boháč se mučil. Hej. A teraz, ten, který se mučil, e, si plně uvedomoval svůj stav a, a teraz oslovuje Abraháma a hovorí, oče Abraháme, prosím tě, pošli někoho k mojim bratom, aby se nedostali na, to, na toto město. Čiže vychází nám z toho, že, že boháč ani neuvažoval o tom, že by bylo možné, aby jeho osud byl změněný. On nepovedal, pošli někoho k mojim bratom, nech mi zabezpečí odpustení, nech mi zabezpečí nějakou zmenu mojho osudu. Bylo mu jasné, že to není možné. Dokonce Dokonce Abraham hovorí, že je to nemožné, aby ti, kteří jsou lidé, kteří nebo boli. Teraz už je to jinak, byli lidé, kteří byli v městě, kde se kde těšili a v městě, kde se trápili. A Abraham hovorí, že je to nemožné, nakonec, i aj, aj, jsem to chtěl, tak tu je jedna neprekonatelná přípast a ta odděluje tých, kteří jsou vo večnom trápení. Já nikoho nestraším, to je pravda Biblie. Prosím vás, jak o tom nebudeme hovorit, že život člověka Uh, duša člověka je nesmírně vzácná a, a všechno to, proč přišel Ježíš a všechno to, proč se káže Evangelium, všechno to, proč uh, uh, zoměrali první křesťania, proč lidi uh, a přikázání evangelie, uh, všechno to, proč my trpíme šikanu, je kvůli tomu, lebo je to příliš vážné. Hej? A myslet si, že nebudu to brát vážně a potom je možné, aby můj osud uh, uh, někdo zmenil, tak to je, prosím vás, velká, velká lož. Nie je to možné. Podle Biblii je to prostě není možné. Takže, uh, takže uh, prosím vás, uh, ano, z kulturného hlediska tam uh, není žádný, uh, žádný problém, ale z hlediska duchovného a klamstvu a prosím vás, mě neobviníte z toho, že já nechcem duší zomřelým dobré. Hej. Já chcem s, z, z dušmi, z dušami zomrelých, my nevíme nič urobiť, nevíme změnit ich osud. Prečo? Lebo Židom 6. kapitola, tam je napísané, že súd je večný. My můžeme urobiť něco so sebou teraz tu na této zemi. Náš osud můžeme rozhodnout teraz tu, keď žijeme na této zemi. Keď zomreme, už náš osud je zpečetěný, lebo Pavol hovorí, že, že, jedna ze základních doktrín je vyučování o súdu ve čnom. Toto, co přeběhá tu na zemi, to jsou to sůdy uh, časné. A ty súdy časné nás mají, v, mají věc k tomu, aby jsme dobře obstáli na večnom sůdě. Aby jsme uh, měli odpustené hřechy a vošli do královstva božého a nemuseli jít na město, kde je, kde je uh, boháč, ať teraz se trápí a trápit se bude na večnost, a toto je pravda Biblie. Takže, takže tento svět je večný. A, uh, ak nechcete poškodit, poškodit svoje duše, tak nevcházejte, nevcházejte do těchto věcí, do uh, vztahu s záhrobím, lebo uh, Boh se na to velmi hněvá. To můžeme vidět například na uh, příběhu Saula krála, který šel k veštici a druhý den, uh, druhý den zomrel. A e, vidíme to na věcerých městách, že Boh se na to velmi hněvá, například kultury, které byly zamerané na, na smrt, například Egypt je dneska v jakom, v jakom stave, taká obrovská rýša, v jakom je stave, lebo mali, mali, jich zacílení bylo na záhrobě. Ne, naš, naše zacílení je na život. Nech je tvoje zacílení na Krista. Nech je tvoje zacílení na to, že budeš žít dobře, že budeš, že žít spravedlivý život, že Kristus vodí do tvého života a spolehlivost se vyhněš odsudění, vyhneš se peklu. Čiže tu na zemi my můžeme vědět, ako, ako, dopadne náš osud, lebo lebo Ježíš hovorí, dává presné inštrukcie, ako můžeme být spasení, kdo bude spasený, kdo nebude spasený. A keď náš bech se skončí, potom přijde súd. A ten súd je večná blaženost a zatratenie. Vďaka Bohu, Boh dal svého syna na to, aby jsme zatrateni nemuseli být, ale mali život. Takže, takže užijte si aj tohto světku. Uh, nepadnite do depresie, která je, je na těchto světkoch celkom, běžná. bežná. Hej? No proč? Lebo, lebo, dochází ku kontaktu s peklom. Ľudia, ľudia, se rozprávají s, s, s mrtvými a dokonce hovorí, že ano, on ku mně hovorí, dochází k komunikaci, dochází ku snahe změnit těch osud a tak dále. A prosím vás, ještě, ještě rozumně, co čo to je za, za, že někdo na zemi rozhodne, že Mesiac. Budeme menit osud těch, kteří zemřeli. A ještě povím tak. Čo ak, například, lidi chudobní, po kterých nikdo neostal a nemají peniaze na obrady, které mají zabezpečit ich úlevu, hej? Ano, někdo nakradl, to je nespravedlivé, někdo nakradl a může si dovolit, aby se na ně hrobili obrady, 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 a duše sočistce, vyskočí, nic také není, je sůlen dvě cesty. Takže prosím vás, buďte v tom rozumní, to neznamená, že nemáte ozdobit hroby. Ano, je to třeba, lebo lidé jsou velmi v této oblasti posuzovační, ale prosím vás hovorme úplně jasně, jasně, pravdu, dneska se rozhoduje o našem večnom osudě. Ne, až zomreme, že někdo rozhodne o tom, ako se budeme mít. Opakujem, Bohač o tom ani neuvažoval. To je příběh, který rozprává pán Ježíš Kristus. A pán Ježíš Kristus je jediný, kdo skutečně může dát odpustěně, samozřejmě ne formou odpustkou, ale formou toho, že ho přijmeme do svého života, formou vzťahu a to, že přijmeme jeho milost. Tak prosím vás, pozrime se na Boží slovo. 1. Timotýva 1.5. A cílem takéhoto napomínání je láska prameněce z čistého srdce, dobrého svedomia a upřímné věry. Takže tímto veršem se budeme dneska zaoberat a dneska chci hovořit o tom, aby jsme byli ozaj pravdiví ľudia, Pravdiví lidé, e, pozrite se, e, doba je poměrně náročná a doba, tak jako jsem minule hovoril, si bude vyžadovat, aby jsme skutečně mali velký vzťah s Ježíšem, aby jsme od něho čerpali silu, aby skutečně jsme prešli, e, prešli e, těto časy, které jsou před námi. Takže Pavol napomíná Timoteo, Timotea, aby byl pravdivý. Aby byl v lásce, která pramení z čistého srdce. Čiže ne v nějaké imitované lásce, v nějaké v napodobenině, ale v tom, aby skutečně v jeho srdci byla úprimná láska. Hej. Potom hovorí o dobrou svědomí a potom hovorí, o úprimné věře. Čiže to jsou velice důležité věci. Je třeba, aby jsme chodili v lásce z úprímného srdce. ne na vonok, ale aby pramenila z našeho srdce. Potom je nesmírně důležité, aby jsme měli čisté svědomě, aby jsme měli obmyté svědomě a aby nás naše srdce neodsuzovalo, ne aby jsme žili pravdivý život. A potom je důležité, a potom je možné, a potom je samozřejmě důležité, aby naše věra byla pravdivá. Proč je třeba, aby naše věra byla pravá, pravdivá a ne pokrytecká, ne napodomenina? Z jednoduchého důvodu, lebo falošná věra nám nepomůže nič. Bratia a sestry, přicházíme do období, a pravděpodobně někteří z nás nebo z vás už jsou v tom období, kdy potřebujeme kdy potřebujeme skutečně nadpřirozenou pomoc od pána. Hej. Pozrite se, člověk, člověk je, je bytost, která vládze velá a v případě, že je dobře motivovaný, tak skutečně, skutečně velá dosáhne. Uh, uh, například věra v to, že jsem že šikovný, věra, že se to podarí, veď stále se pozbuzujeme, ano, nevzdávajte, chod dělej a tak dále. Uh, tak uh, toto, toto je velkou pomocou. A skutečně člověk může, uh, může lepší využít potenciál, který je v něm na to, aby mal dobrý život, aby v tom životě mal výsledky vítězstvo, aby v tom životě nebyl úplně fackaný, Hej? Problém je v tom, že toto není nadprirozená věra, toto je věra v přirozené v zdroje, ale aj to je dobré samozřejmě, i to je dobré, že například verit, že něco dokážeme, ale toto mi nepomůže keď skutečně potřebujeme pomoc od pána a sice pomoc nadpřirozenou. Na to, aby jsme dostali na přirozenou pomoc, potřebujeme mít věru, která je ozajstná, která je pravdivá, alebo a chcete, musíme mít věru v Boha, ne v, v, schopnosti svoje, a máme mít věru Boží a věra Boží nám e, pomůže v těchto časech, anebo vlastně vtedy, když už dojdou přirozené e, zdroje. Hej. Uh, možná, že už teraz někdo potřebujete uh, zdrav, zdraví, potřebujete zázrak. Uh, uh, Mnohý, z nás možná potřebují určitou ochranu, nebo všetci potřebujeme nadpřirozenou ochranu, lebo infekcia, která, prostě uh, se šíří, tak uh, se nás nemusí, nemusí dotknout, ak, o, ak, budeme pevní vo věře. To znamená, na to, aby se tě nedotkla infekce, nestačí věra v sám sebe, lebo vírus to nějaký, nějakého dohodu nerespektuje. Tvoju věru ve svoje schopnosti nerespektuje a velmi rychle tě může ukázat, že tvoje schopnosti eh, hned vyprchají a staneš se slabým člověkem. Ale věra božia, věra pravá nás vě ochránit. Možno, že potřebuješ finanční zázrak a vyčerpal si všechny možnosti, snažil si se, pracoval, spolíhal si na svoje vlastné ruky, ale potřebuješ už ne len spolíhat sám na sebe, ale potřebuješ pomoc od pána. Je to tak, je to rozumné. Proto prosím vás, buďme pravdiví lidé. Neklame si, ano, člověk někdy nebere věci vážně a nebere vážně to, co Ježíš hovorí ale já všetky chcem pozbudit, aby jsme trochu se v tom napravili, ne že trochu, čo najviac se v tom naprav a buď člověkom, který je pravdivý. Takže zaprvé bych jsem chcel povedat, maj ozajstné, skutočné obecenstvo, to, co jsem kázal minule, a e, skutečně maj dobrý vzťah s pánom. Uh, prosím vás, teraz, teraz bych chcel podotknout například k tímto k vysíláním. Uh, v nedělu, v nedělu uh, pojďme urobit zromažděně skutečně slávnostné, tak, jak bylo v té první vlně. Uh, Připravte večeru pánovu, zídíte se v rodinách a budeme mať, uh, a zkuste mať obecenstvo přímo v, uh, v reálný čas, lebo vidím, že že v ten reálný čas je určitý počet lidí připojených, ale potom, potom si to lidé pozerají, dělají druhý den, třetí den a tak dále. Pojďme to udělat jako bohoslužbu. Čiže vyhrať, vyhrať si čas doma, staň z postele, obleč se slávnostně s rodinou, Uh, budu chvály, bude večera pánova, bude kázané, kázané bože slovo s plnou vážností toho, ako, si uh, ako si služba vyžaduje. Takže vrátím se k tomu. <tým> na, uh, čiže máme skutečně krásné, pravdivé a silné obecenstvo s Bohem. Vravil jsem o tom zhruba, ako to robiť, že je třeba na to, na to vyhradit čas že je třeba zavřít komorku a být iba s pánom, vylivat mu svoje srdce, hladat Boží volu, počut jeho hlas, přihovarat se mu, chválit ho a tak dále. Čiže maj toto obecenstvo ozaj. Každý den. Nemáš ho? Naprav se. Druhá věc je, ozaj se začni modlit. Ozaj se začni modlit. Jakob čtvrtá kapitola, Verše 1 až 3. Alebo 2. Jste žádostiví, ale nemáte. Vraždíte a závidíte, ale nemůžete nič dosiahnout. Bijete se, bojujete, ale nič nemáte, lebo neprosíte. Prosíte, ale nedostáváte, lebo prosíte zlé. Chcete to premarnit podle svojich zlých žádostí. Takže prosím vás, bratě, nebo brat moje, sestra moja, začni se skutečně modlit. Proč to hovorím? Lebo mi je jasné, že většina z vás se nemodlí skoro vůbec. E, Začněte, prosím, prosím vás, brát Boží slovo vážně. E, Mají obecenstvo s Bohom, ze kterého pramení všetko, tak jak se vravil minule. Bez obecenstva s Bohom se z Biblie stane, ze, ze, se ze slova stane litera a z věry technika. Věra není technika. Ak chceš mít skutečně věru, která je boží a která je účinná, tak nestačí technika, lebo věra je založená na počutě. A to počutě je skrze boží slovo. Čiže to slovo musíš od Boha počít. Musí ti ožit musí, musí ti výroky Bible ožit. Nemůžeš zobrazit to, že si vybereš nějaký verš a teď teraz, teraz prostě s ním budeš šermovat nějako. Ano, vyznávání je dobré, stát na slovo je dobré, ale je třeba, aby to slovo bylo skutečně vdechnuté tak, že víš, že Boh ho hovořil, jako keby ho napísal iba pro tebe. Z toho musíš mít taký dojem, že to je osobné, osobné slovo Boží, dobře? Uh, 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 potom, potom ozaj se začíním modlit, nebo keby jsem se například spýtal, kdyby se se nap naposledy přihováral, prihováral, alebo či se, na uh, či se pravidelně prihováráš za Izrael, za vládu, nie, nie, možná tak teraz, hej, keď je, keď je korona a ozaj, ozaj vláda potřebuje velkou pomoc, uh, zejména teda minister zdravotnictva, Marek Rejčí, potřebuje velkou pomoc na přirozenou, lebo ten úkol je obrovský a nech Boh se smiluje. A skutečně nech jsou také opatření, aby zároveň, aby, aby, ekonomika velmi neutrpela, zároveň, aby jsme, aby jsme věděli zastavit šíření koronavírusu, tak to chce samozřejmě velkou mudrost. Aby aby mal podporu i spolupracovníků, i zdravotníků a podobně, aby skutečně, skutečně se to podarilo. Dobre, a keby se tě zpítal, kedy naposledy, alebo či se pravidelně prihováráš za mě, za církev, za v moci postavených? áno, Některý některých ano, ale většina z vás, kterýme teraz počíváte, nie lebo většina z vás nechodí například na společné modlitby, takže odkaz, můj dnešní odkaz je, naprav věci a začni to brát vážně, lebo bez modlitby to nejde. My hovoríme o tom, ako, ako fungovala prvá církev, jaké tam mali, aké tam mali prostě, božu moc, ako pán byl s něma, ale všimni si toho, ako se modlili. Například, Jan a Petr išli na hodinu modlitemnu 9, Čiže to byl konkrétně vyhradený čas na modlitby. A zase vám povím, když mi někdo bude tvrdit, že jo, ale já se modlím celý den, klame. klame. A, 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 a potom ještě pově, ale ve je napísané, že se máme, že se máme modlit ustavičně. Ano, aj obeď byla ustavičná, to znamená, že bola že byla pravidelně každý den. Hej? A to je úplně v poriadku. Vyhrať si, prosím tě, čas na obecenství s Bohem, vyhra, si čas na modlitby a nikomu nehovorit, že ty se modlíš neustále. Dobře, ano, modlíš se neustále, tak potom, když jdeme tomu, hrobiš e, nějakou prácu a máš být soustředěný iba na ten výkon, tak to odložíš a, a budeš chválit pána? Ne, Můžeš si maximálně vzpomenout, pane, pomož, hej? Představ si, že, že, by, že by zdravotník, který operuje a je soustředěný na, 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 výkon, že by povedal, bratě, jdem se modlit. Maximálně si vzpomene, předtím, pane, požehnaj e, tuto operaci. Takže, takže, prosím tě, začni se pravidelně modlit a, a začni to čím skorej. Hej. To je moje rada. Samozřejmě modlíme se s věrou, ale věru preberáme teď dost často, takže si myslím, že v že, že této oblasti celkem rozumíme, alebo víme, co je třeba, nebo každý hovorí o věře. Ano, správně, ale věra se musí prejavit modlitbou. Modlitba bez věry je nesmysl, ale, ale věra bez modlitby těž, Uh, nedos, uh, nedosahuje to, co je třeba. Takže, prosím vás, modlíte se. Keďže nemůžeme se střetávat, uh, urob si, urob si uh, svoje modlitebné chvíle. A dokonce, já bych podal jednu věc, že toto období je, je přesně na to, aby jsme se takto napravili. Lebo ten tlak nadušuje jiný. V normálním životním rytme máme, máme veľa podnětů různých. Hej. E, e, sme, jsme v jednom kolotočí a stále o něčem rozmýšlíme. A teď v určité míře jsme vypnutí. Nemůžeme chodit na boh služby, nemůžeme chodit večer, večer s přátelmi. To znamená, více času máme na to, aby jsme byli sami se so sobou. A v vtedy je skutečně, vyjde najevo, co si vlastně za člověk o čem rozmýšláš, aký je tvoj životní štýl, či se vieš modlit, či vieš mít obecenstvo s Bohem, alebo stále někde utěkáš pustit si televízor, alebo stále utěkáš k tomu, aby si ťukal po tom mobile. Nie? prehodnoť to. Velká závislost je, prosím vás, na, na, na těch podnětoch zvonka. Ale patriarchové tak to nežili, ani učeníci. Ty si, ty jsi urobili čas a boli s Bohem. Takže prosím tě, naprav obecenstvo s Bohem a začni se modlit. Nebudu hovořit teraz o modlitbě jako také, lebo těž podle mě víš, jako se mám modlit. Iba to, že se nemodlí, že Další věc je. Mě by zajímalo, kolko z vás se modlí doma e, s manželkou a dětma. E, dúfám. Doufám, doufám, že se modlíte, a ně, tak to prostě napravte. Znovu opakujem, jsou vážné časy a je třeba, aby jsme mali nadpřirozenou podporu. Ta, ta forma věry, která možná nám stačila doteraz, že člověk vytváří určitý, určitý dojem a ano, verí o svoje schopnosti, verí, verí v to, že, že Boh je dobrý, ale nemá osobní vztah, tak to se musí napravit dobře. Další věc je, že ozaj zanechaj hřech. A chceš, aby ti Boh vypočul a, a, a chceš, aby ti pomohl, tak musíš zanechat hřech. Jan 9.31. Víme, že Boh hriešníku nevypočuje, ale vypočuje toho, kdo je bohabojný a plní jeho vůlu. Takže, bratia, prosím vás, ozaj sa posveďme ozaj zanechají hřech. Já si nemyslím, že, že podváza ženu. To, ak hej, tak to je prostě, uh, potom je fakt otázka, proč chodí do církve. A když v cudzoložstve, tak je otázka, proč chodí do církve. Ale třeba zanechat hriechy, eh, hriechy, které jsou hriechy a jsou to vážné hriechy, ale ně jsou také viditelné. Tajné hriechy, Pavel hovorí, že vzdali jsme se skrytých hanebností. Hej? Uh, všetky, uh, všetky uh, nečisté věci, pornografie, všetko četování a podobně, úplně vážně vyhoďte z života, lebo uh, ten slepý člověk na to přišel. Hej? To, je, to je příběh toho slepého od Ten přišel na to, že je zvláštné, že nevěděl, odkiaľ je tento člověk, ale vě, že jedno věděl, že nevěděl, že jedno ví, že Boh hriešných nečuje. Takže prosím tě, ak chceš, aby tě, hri, aby tě Boh počul, daj si na poriadok život a vyskoč s hřechou, nejen ne z velkých, ale prostě vyskoč z hřechou všeobecně a choď s pánem choď s Bohom, chod s Ježíšem. A v případě, že ano, teraz tě te to zasáhlo, máš šancu, prosím tě, klekni před Bohom a povedz, drahý Ježíš, odpustíme moje viny. Ne. Teraz můžeš klknout. A povedz, drahý Bože, prosím tě, odpustí moje viny. Priznávám, že jsou že zlé veci v mém životě prosím, aby si mých odpustil a já se rozhodujem jich zanechat. Děkuji, že si mě vypočul. Amen. Další oblast, prosím tě, ozaj odpusti. Odpustení je krásná věc, vyslobozující. Tvoje srdce se oslobodí a tvůj duch bude plesat a tvůj duch se pones, pozdvihne do nebeských výšin a budeš mít krásné obecenstvo s Bohem. A tvoje věra bude působit. Když jsme zahorkli, frustrovaní, vnahněvaní, máme pocit, že nám někdo ublížil, tak větě naše věra nefunguje. Toto jsou pravidla. Já dneska se snažím vám dohovorit, dohovoriť, aby jsme, nebo nám všem dohovoriť, aby jsme nastavili svůj život tak, aby skutečně věra fungovala, aby naše srdce, láska byla supremního srdce a čistého svedomia. Takže prosím tě, skutečně odpusti, nebuď zahorknutý uh, úplně lahko. Když se Petr, Petr pána, tak se spítal. to je Matuš 18, vtedy pristupil k němu Petr a povedal, páně, kolko ráz proti mne můj brat a odpustím mu. Či do sedem rád. Čili vidíš, že Peter mal těž problém, jako každý člověk, s tím, že když mu někdo ublíží, že věděl, že má, oblu, uh, že má, odpustit a chtěl vědět tu míru. Ježíš mu říče, Nehovorím ti, že do sedm ráz, ale až do 77 sedm ráz. Tak to je, to, je také, to je taká číslovka, hej? tak to teraz nerátaj že pověř, že 77 krát jsem tě odpustil a je s tebou konec, ale je to taká, taká, číslovka na to, aby nám bylo jasné, že třeba odpušťat stále. Takže buď v tom pravidelně, keď máš obecenstvo s Bohem, pravidelně, keď se modlíváš, pravidelně, keď čítáš Bibliu, pravidelně očistuj svoje srdce od horkosti. Dá se to? Dá se to dá se to. Ak neodpustíš, tak, tak tvoje srdce bude dokrivené, budeš zraněný, budeš frustrovaný, zahorknutý, budeš ledat vynika stále, proč se ti nedarí. Nemusí to tak být. Čiže odpustí a tvoje věra bude fungovat. A uh, ako odpustit, to větě ne. Normálně odpustit. To znamená, že budeš ústama vyznávat, odpuštím, odpušťám tomu a tomu. Očistujem se svoje srdce od horkosti, od urážek. Ježíš Kristus mi odpustil, proto já odpušťám tomu, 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 tomu. A budeš vidět, tvoje srdce se bude postupně oslobozovat. A budeš se mát dobré. Dobré, další oblast. Dobré, prosím vás, teraz zase povím, že ozaj. Hej. Ozaj ver tomu, že Věra pochází z počuťa. Věra a strach pochází z počuťa. Vím, že to často zdůrazňujeme, ale prostě vás to je absolutně uh, důležitý uh, uh, mechanismus a neustále vidím, že lidé sú v dobrom stave a je mi jasné, že to je proto, lebo nerešpektuju těto zákonitosti. Věra rastě z počutia, počutě, počutě skrze Božie slovo. Rímanom 10.17. To znamená, že ak chceš, aby tvoje srdce byla věra, tak ty to můžeš ovplynit. To je tvoje rozhodnutí. Můžeš to ovlivnit tím, že budeš brát Bibliu do ruky a budeš čítať, bude tě ovplňovat Boží slovo, bude na tebe přicházet pokoj, budeš dostávat jinou perspektivu ve svoji situaci, která je možná neutěšená, choroba, dložoby a, podobně, ale ty oslobodíš svoje srdce, podpušťáš, prestaneš řešit a začneš budovat věru. A tato věra má, má schopnost přicházet. Do srdca se dostává presvedčeně o tom, o božích zaslubeniach, že o tom, co Boh povedal, že, že tomu veriť, lebo Bože slovo neuhne. Hej? To je pevné, to je, to je stále to isté a je důležité, aby si svoje, svoj, uh, svoj, život postavil na Božom slove a zrovna tak si uvedom, keď budeš počúvať zlé zvesti, tak to ovplyvňuje tvoje srdce. A, a, potom, keď budeš mít strach, tak, tak uh, Prostě a jednoduše je to tvoja vina. Například přísloví hovorí, že prýmni můdrost na vela města. V podstatě hovorí asi toto, že přijmi moudrost, daj si dohovoriť, rob to, co ti slovo hovorí a budeš vidět, že Boh bude napravať tvoje chodníky. Budeš mít mať, budeš mať víťazstvo. Hej? A potom hovorí, ale keď Ma nebudeš počívat, a budeš počívat na zlé zvesti, tak se potom nečuduj, když víra o tebe odjde a věru nahradí obavy, frustrace a strach. A potom se nečuduj, že to, čeho se bojíš, na tebe přijde, ale k tomu se dá předísť. Takže prosím tě, méně pozera televizory. Já například v toto období jsem se rozhodl vůbec, vůbec nepozerať. Uh, máme, máme tele, televizor, máme tam nekonečné množstvo kanálů, není tam velmi málo, velmi, je tam něco rozumné. A aby som na každém kanále sledoval prostě zprávy, uh, správy, negativní, negativné, bez toho můžu být. Radši se pozrím do Biblie, viacej čítajte Bibliu. Uh, čiže, čiže toto obdobě využijeme na to, aby jsme dali disciplínu do svého života a skutečně, skutečně se pozřeli pravdivo sami na seba, na náš život a začali robit věci, o kterých Bůh hovorí, aby jsme robili. Když ti nechceš robit, potom se nečuduj, že nebudeš mít vítězstvo. A potom nenadávaj na lidi, neobvinuj Boha, nesvádí to na nikoho, lebo, lebo je to iba to, co Boh, je to iba dosledok toho e, tvojích rozhodnutí, které si urobil. Jak se budeš zaoberat Božím slovom, Bože slovo je pevné. Boh slúbil, že přijde věra, Proto číta. A když přijde věra, věru vyslovuj a roto tak dlouho, samozřejmě. Mohli bychom teda hovořit o tom, že ozaj dávají pozor na ústa, ale o tom hovoríme tak často, o věře a o ústa o hovoríme poměrně často, čiže to vynechám. Ale skutečně zaoberaj se Božím slovom. Maj osobné chvilky. V obecenství s Bohem. Nech tě, pán, potešuje. Nech rozhradostňuje tvoje srdce. Maj prýmluvy modli se, lebo ak niečo nemáš, je to preto, lebo se nevieš modlit. Čítaj Bibliu. Hladaj Božie slovo. Hľadaj, čo ti Boh hovorí. Koriguj svůj život. A ver tomu, že Boží slovo, keď čítáš, tak premenia tvoje srdce, že z něho prichádza věra. Rozmýšlej, zmeň mysleně, vyslovuj Božie slovo a tvoj život se zmeň. Čiže v kterých oblastech je třeba, aby, aby e, e, prebehla zmena? No, určitě to nemůže být tak, že, že e, vovnitř budeš prehnitý, doma budeš nenáviděný, ale budeš vynikající brat XY a budeš vynikající pracovník, které, kterého každý bude dávat za příklad. Toto je bláznovstvo. Takže e, e, napravit se třeba predovšetkým, predovšetkým v životě osobnom. To znamená usporědat si myšlenky svého srdca, láska z srdca, čisté svědomí a pravá věra. To je tvůj vzťah s Bohem. Chodí, ty chodíš před Bohem. Ty žiješ před Bohem svůj život. Druhá věc je, druhá oblast je tvoje rodina, tvoji nejbližší. Ano, ano ne najprv uh, ľudia v, na pracovisku uh, velmi, velmi s, uh, smutný smutní osud mají ty lidé, kteří mají radí, já nevím v klube v uh, športovom, na biliardě, alebo, alebo v práci a doma ho nenávidí, alebo doma ukáže svou pravou tvář. Takže. Prvom, v prvom, na, na prvom městě mají maj vzťah s Bohom a potom ho dokáž do ma. Jeden verš přečítám ještě. Podobně muži, nažívajte za svojimi ženami vo vedomí, že žena je jako krehká nádoba, preukazujte jí úctu, protože jsou spoluděčkami milosti života. Tak vašim modlitbám nebude nič prekážet. Ano. Čiže vidíš, že například, ak si nevážíš ženy, a ký máš za nič, anebo se s ní neustále hádáš, tak Boh není na tvojej straně. A když se budeš modlit, tak prostě tvoje, tvoje modlitby mají prekážku. Takže dokazujeme se najprv v osobnom vztahu s Bohem, potom s, s, ženama, potom musíš dokázat vychovat děti v lásce, v přísnosti a v pobožnosti. Bůh ti pomůže. Ale to musíš dokázat. Lebo dítě bude vidět tvoj dobrý příklad. Bude vidět, že se modlíš, ale člověk, když dítě nevidí, že se modlíš a potom se dostane do týdněželského věku, tak tomu nebude verit všetkému. A když tě dítě nebude vidět, že čítáš Bibliu, že jsi spánou, tak ti nebude věřit. Tak to naprav. Dobře? A potom samozřejmě jsou další věci. Potom jsme solou a světlom svým susedům, dalším lidem, ale především náš osobní vztah s Bohem a potom v rodině. A potom samozřejmě i v církvi. Majme dobré vztahy, milujme se, majme se radi a Boh bude s náma. Haleluja. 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 Haleluja, světý Bože všemohoucí, Tobe čest, sláva, veleba, dobrodočíme ti. A děkujeme ti za to, že jsi Boh, který je neviditelný, který je silný a mocný, který je, který je skutečně vládcom všeho. A děkujeme, že ty vieš intervenovat do našich životů. Tak tě prosím, aby se dotkl mojho srdca, prosím, aby si se dotýkal srdcí, bratou, sester a prosím, aby si naše srdce naklánil k sobě, tak, aby jsme chodili v pravdě před pánom s čistým srdcem, čistým svědomím a aby, aby, naše věra byla skutečně pravá, nefalšovaná, nepokrytecká. Prosím nebeský oči, aby si pomohl každému k tomu, aby, aby si usporiadal život tak, aby se mohl zmenit, aby jeho věra rástla, aby mohla, mohla působit. A prosím, aby si každému pomohl v Ježíše Krista. Děkujem ti za to, že si Bůh který uzdravuje. Vzývám jméno Pánovo nad každým, kdo, kdo pozerá, kdo počúva A modlím se, Svatý Bože, aby si každého chránil od koronavíru, ale i od dalších dalších infekcí, nemocí, nehod a podobných věcí. A prosím, aby v mene se se každého dotkl, naplnilo svatým duchem, aby ožil, aby zákon ducha života porazil v jeho životě zákon hriechu, smrti, chorob a podobných věcí. Ale prosím, aby se postavil silně, aby byl pevný, aby byl, aby byl plný milosti, pravdy, radosti, lebo radost pánova je našou silou. Naplná, drahý Bože, naplná silou v mene Krista. A modlím se, aby si pomohl každému, kdo padl do údolí, kdo padl do skepse, depresie, do dluhu, aby uviděl světlo na konci tunela a aby začal, začal věřit Bohu, důverovat, aby se napravil, aby viděl, že na konci je vítězstvo, lebo ty nenecháš nikoho, ty nezanecháš nikoho, ani, ne, ani toho, kdo má nádej na těba, tak ten nebude zámbený. Děkujeme ti, chválíme tě v méně Ježíš. haleluja. Amen. Amen. Majte dobrý čas, bratia. dobre to využijte. nezabudnite v nedělu je bohoslužba s večerou pánovou. A prosím, pripojte se v reálnom čase a budeme mať večeru pánovou. Přijďte oholený, oblečený a tak se postavte pred pána. Šalom, šalom. Majte se dobré.